Tak ahoj všichni, vítejte u dalšího Digital Painting Hangoutu. Dneska máme 33. Sezení. Tak já tady jenom skopíruju link pro aktivní účastníky. Takže na to stačí kliknout a aktivně se účastnit. Nazdar. Nazdar, nazdar. Dneska jsou tu brzo. No brzo, 3 minuty po. No, jak to jde? Abych řekl pravdu, nic moc. Nic moc? Už celkem no. Strašně to jde. Vlastně ta škola vám začala a tak, že? To je hrůza. No jo. Víc času než předtím, těžší než předtím. Hrůza. No já jsem na tom čím dál líp. Teďka jak skončily ty šílený vedra, tak se mi chce strašně tvořit. Zase jsem teďka šudil s tabletem a zase mě baví víc tabletovat než akrylovat teďka zrovna. Jo, to chce prostřídat. No jo, to je dobrý to prostřídat. Akorát teda zrovna, když už jsem měl barvy, měl jsem paletu vychytanou, držák na paletu jsem si udělal všecko super a teď budu malovat digitálně. To se nestratí. Jo, to ne. Tak co, přijde dneska i etu? To nevím teda. Možná se zaflákal poslední dobu. No, možná přijde i kouzelník. Teda já jsem se k tomu vůbec skoro nedostal, což je strašné úplně. No, hrůza. Jak jsem chtěl ukázat, čekat, tady. Nezdělíš.
už mělo. Někdy. No, už něco zdívíš, no. To je dobrá stránka. To máš skupinu, kde přidávají fotky o kompozici. Jakože. A jsou tady úplně úžasné fotky, jakože to třeba ne. Ale že se to může hodně naučit. Mně se líbí tady, je tato a tato, je úplně úžasné. Tenhle nevím, tam mi přijde jako zmatená, tam není moc to jednoznačný určit, co tam je, ale tady tato je úplně super, no, světlo. Je. A ono, vlastně to ani jako není tak těžké přitáhnout tam pozornost. Já jsem dělal studie těch fotek a prostě vlastně všechny čáry jdou do toho bodu, no, zájem. No. A co to? Jak jsem minule tady mluvil o tom mým projektu? Jo, já jsem stejně neměl čas. Ale jo, já nemám tvůj e-mail, hlavně. No můj nepotřebuješ, já potřebuju tvůj. Ty jsi mi říkal, ti pošlu něco, ne? Myslím. No, že potřebuju tvůj e-mail, abych ti mohl zřídit účet. Tak jo, já ho tam... Valerie chtěla můj účet, aby mi mohla poslat seznam těch knížek, které jsou užitečný nebo důležitý. To taky neposlala. Tak se to vyprdla. Ještě Sten dneska tam indikoval, že se možná staví, tak jsem zvědav. Počkej, to teďka skopíruju. Moje blogy. Autoři blogu, tak přidat autory. Ježišmarja, počkej, to se mi asi špatně skopírovalo. No, počkej, já jsem to chtěl přepnout na tebe, aby nebylo vidět tvůj e-mail, ale... Jo, pohoda, tak já. Hele, no, přišel kouzelník. Kouzelník je tu. Wow. Čau. Čau. Hele, tak jsem tě... Tě to asi jenom přizvalo, tak ty to musíš asi nějak jako akceptovat, nebo co? Podívu se. A nemám tam žádné oznámení. Tak co? Na e-mailu. No, na e-mailu, no. Tak co je tvůj, jak se vede? Ujde to. Oh. No, minule ses neúčastnil, máš černý puntík. Ježišmarja. Ježišmarja. Jsme říkali, že asi jsi šel kalit, protože to bylo v pátek. Ne. Co ne? No je pravda, že tady máme kovárnu, ale tam moc nechodím. Cože máš? Fuck you! Jo. Ale tebe by to asi taky mohlo zajímat, vidíš, minule jsem to říkal jenom Michalovi No na začátku roku jsem s mým kolegou tak nějak vymyslel, založil takový vtipný projekt, jakože prostě si budem dělat concept art a že prostě budem čmrkat jako takové věci, jakoby, že se bude vytvářet vlastní svět. Něco podobného, jak tam rozjížděl kdosi na fóru, myslím. No a já jsem na to založil celý tady takový blog, aby jsme to mohli pěkně mít uspořádaný a všechno to tady prostě poustovat a tak.
A nakonec to dopadlo tak, že za jediný příspěvek, co tam máme, tak je tady nějaká mapka toho prvního ostrova nebo nějakého prvního světa, co jsem tam jako dal, a jinak od té doby už tam nikdy nikdo nic nenasmrkal. A Takže kdy to jsem, bylo? kdy bylo co? To založení. Jo, aha, to už asi dlouho, co? No je to dlouho, počkej, tady není datum nikde. 10. února. Jo. No, takže jsem tady nabízel, jestli třeba někdo, jako třeba Michala jsem zatím, tak jako nemám za potřebu ukecávat, ale kdyby prostě vás to někoho zaujalo a chtěl se účastnit, tak, takže klidně. No, teď jsem právě Michalovi dával autorský práva na ten blog, takže se tam dají vkládat celkem jednoduše, je to na tom blogspotu, No, takhle jako, pošli link. no. Dobře, to tady někde už je. To tady spadlo. Link, link, link. Jo, děkuji vám. No, není zač. No, já potřebuji velký bič nad sebou mít, takže jako, že sám bych tam něco přidával to. No to já tě klidně budu bičovat každý hangout prostě. Haha, dělá ti to dobře, jo? No ne, ale to mi to bude dělat dobře. Oh, no. To je strašně, to je zaspamovaný celý tam. Aha. No, čau, čau. Jo. Takže. A co dělá ta planeta tam? No nic, to jako pozadí, prostě to, a jinak tady se prostě přidávají ty obrázky. Jako myšlenka byla, počkej, já myslím, že to tady někde možná mám napsaný projekt. No prostě, jako jsme si představovali takový lehce futuristický svět, kde jsou aj jako roboti, mimozemšťani, spíš takový, jakoby, víc jako sci-fi nebo tak něco. Rozhodně ne fantazii s magií, trpaslíkama a takovýmhle věcama. Ať to vypadá No. jako Vovko, tady to. World of Warcraft, myslíš? Jo. Ne, to určitě ne. To máte přesně podle toho, ne? Ne, vůbec ne. Tam bylo Právě. tady ty ostrovy. Právě naopak. Tam jako No. nejde ani tak o ty ostrovy, tam jde spíš o to, že tam jsou jako nějaký lokace, no tak aby jsme měli prostě nějakou ideu, tak jsme říkali, že prostě vezmeme zatím jako, jakoby ostrov nějaký poletující a tam jsou prostě jakoby pár nějakých lokací navržených, kde si můžeš A vymyslet kde to nějaký... poletuje? Kde co? Kde to poletuje? Ve vzduchu. Něco jako v Avatarovi, prostě jenom takový lítající Takže to prostě. je jakoby planeta a tady to poletuje na té planetě, jo? Jo, Jo, takže to nepoletuje ve vesmíru. ne, nepoletuje to ve Jo. vesmíru, poletuje to na planetě. Cože? Airport? No, tak jako to je Airport prostě. station. Kennedyho No, letiště tam, jo? nějaké jako letiště pro Gnomy. přílety, odlety. Tam poletují s těma helikoptérkama. Cyberpunk junk obyvatel. Jo, to je cool. Máme tady aj někde, počkej, někde to tady bylo, nějaký takový, počkej, ježišmarja, to jsem nechtěl. Oh. Tady je někde Inspiration a myslím, že jsem tam měl dokonce nějaký obrázky, jenom tak jako pro představu. Jo, něco takového jako v tom stylu, jako nemyslím stylu, jako jak to malovat, ale spíš, že prostě můžou tam být kusy prostě té techniky, můžou tam být roboti, lidi a zároveň tam může být nějaký bordel, mimozemšťaní a tak, no. Zkouknutý inspirace. No, to je v tom inspirace. Ah, page weaves. Oh, wow. Tady máte nějakou vlnu? Vlna? No, to není vlna. Hlavně o té počet přístupů, myslím, co. Ale Valerie se připojila, ahoj. Ahoj. Čau. Zatím si o nic nepřišla. Aha.
Bezva. Jo, vidíš to, přišla si, já jsem si stěžoval, minule jsem, jsme se domluvili, že mi pošleš nějaký seznam knížek a nějak jsi mě zazdívá. To jo. No Epa. úplně se cítím odstrčený. No jo, když to nesnáším doopravdy. Teď jdu na levo. No a jinak dneska teda plánujeme kreslit nebo malovat podle nějakých pozic. Já jsem tady navrhoval tady ty krokus kafe na YouTube. Co tam dělá tu, nevím teda. Infekce. Nějaký verity, ve. Teď mu je infikovaný, on je všichni pryč. Nešaj na to. Mě to nebaví tady to, to je strašně to, Nechci. Nenabízejte mi ty služby, sakra. Kecej. Tady ta inspirace, to jsou jako, že dokonce tady máte literaturu. No. Literatura. Otázka. Ano? Slyšíte moji hudbu? Ne, v žádném případě. Super. Zase by nás to zablokovalo. Nebo počkej, kde myslíš? No, jako já si tu pouštím hudbu, tak jako jestli je slyšet. Je takhle, zatím ne. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Ježiš. Jak se to dá tohleto? No. Jo, jinak Valerie nezdílí to obrazovku. A ještě není co. Máš Dobře, dobře. zápornýho boda. No, já tu říkal, že to tady musíme trošku bičovat nebo co, takže musíme udržovat trošku Ne, to je jenom tempo. na mě. To je jenom na mě. Aha, no tak. A můžu si z toho bodu ubít svetr? Cože? Z jednoho bodu asi ne. Jaký je tvůj mail, knížkový pane? Počkej, já ti ho, minule jsem ti ho posílal, tak ti ho pošlu znova, Já počkej. jsem ho asi někam Ježiš, zahodila, no. neříkej to, Díky. neříkej to. Já děkuji. Ježiš, je to tady. Co, Valerie, jak to je tobě? No, jak? No jak? Jako Dobře. třeba, že se posledním dílem jenom učím a prakticky nemaluju dobře. No, tak. To mám Zmrdi! Ty vole, jako. A co jste to tam minule rozjížděli za mrdičky? Jakože Valerie tam posílala nějaký grafy nebo co? Jo, to říkala, že oblíbené téma v diskuzi grafiků je čistý prdel.
A ty jste něco maloval? Kdo? To, no. No. No, po dlouhé době jsem se trošku snažil. Jak polevili vedra, tak já zase můžu fungovat. A počkej, to je podle, jakož pod tím byl nějaký obraz, nebo to je vyloženě, fuj, ve Photoshopu? Hej, to To... moc nemáš vír, víš o tom, ale opravdu. No jo, ale jak se mám zbavit, vole? Nesmíš furt chodit na ty porno stránky, ty vole. No tak sorry, ty vole. Stačí Nebudeme zakázat řešit zase se. zadky, jo. Tady to je obdívání. Neurčité brečení. Spíš bych No. se uchýlil k neurčitému brečení nad tím, jak neumíme kreslit. Ale prosím tě, s tím to vůbec neotravuje. Když stejně nikdo už nevěří, že Víte, jak se to mám zbavit, nějaký tyhle, to program na ty viry skurvený. ne, to Nemám. máš tam. Dej si pluginy ve Chromu. Pluginy. Pluginy. Jo, to nemám Chrome. A co se ti zakázat? Nebo to není Chrome? To není právě. Tak musí tam být někde ty rozšíření nebo něco takového. Přijde To je nějak většinou v pluginy. tom. To jsem měl taky. No, addons. A třeba ano, tohle zrovna. A i tam to první, možná. A nebo, nevím, nevím. Uvidíme. Jo, sýkře, nebo jak to mám No. říct. Já to mám napsáno nejdůležitější, ale to neznamená, že jsou nejdůležitější to, že je chci nejvíc. To ignoruji, já jsem to zapomněla smazat. Jo, já si to nějak přeberu. A co vlastně děláš ty? Michal tady prchval, že musí chodit do školy. A ty už máš po škole, No, já začnu zase. ne? Začneš. A co teda začneš? Začíná škola. Jazyková škola na rok. Oh. Takže začnu příští týden. Jo, volná škola, volná. A jenom angličtinu nebo něco jiného se budu učit? Jenom angličtinu a je to na, asi na 4 hodiny denně, takže snad budu mít čas i na něco jiného než na školu. Třeba porno stránky a chytání vírů. Ale třeba minulý školní rok to bylo hrozný, protože jsme skoro každý den měli do 5, takže Ošek, to bylo takový já taky, likvidační. taky se vracím každý den ve 4 nebo v 5. Hrůza. Musíme mít tu maminky v pěti. Ve 4 nebo v 5, ty vole, to já se vracím normálně z práce ve 4 nebo v 5. Ty už jsi zvykl. No vůbec ne, vůbec ne. Právě naopak. Jo. My tam něco v té škole děláme. No a co tím chceš jako říct? Ne, nic. Ne, neděláte nic. Já nevím, tak jestli tam flákáte, já nevím. Jsem úplně dříč, největší ze všech dříčů.
Já si stěžím mikrofon, jo. Jo, Michale, ty jsi tam našel zrovna nějakou tu pěknou figuru. Kliknul jsem na random video. Já nevím. Random video. Zrovna dneska viděl nějaký video o malíře z New Yorku, který tam mluví jenom porno hvězdy. Takže se mu to líbí, je z toho hrozně spokojený. Tak jsem tak jako říkal, že to jako chápu asi, no. Ha, já nevím. To nevíš. Oni většinou nejsou až tak moc krásné, jako. No ale tak když je maluješ na ty, tak jako na ty... Jo, tak to je jiná. To je pózy, tak to je mnohem lepší. Já si myslel, že jenom portréty. Já si ne. Jsi vůbec na obličej. To potom je to zajímavá část, že jo? Vy paní, vy máte ale ošklivou hlavu. No ještě teďka teda si chci koupit to, ten úhel, ale ne ten přírodní, ten už mám, ten s tím mi to fakt nejde, ale nějaký ten normální, takový ten lisovaný. Jakože umělej? No, umělej. No, a ten normální je spíš jako ten přírodní. Normální. Je ten přírodní. Normálně přírodní, jo dobře, no tak já chci ten umělej nenormální. Super, tak si konečně rozumíme. Jo, jo. Není ten umělý moc tvrdý? Já nevím. Vlastně měl jenom od kovinoru. No, on je dost tvrdý, no. Když si koupíš tvrdý, tak bude tvrdý, ne? No, tak oni jsou všichni tvrdý. Pentelku, já nevím. Všichni tvrdý, já a nevím. Hlavně ty uměle nejdou mazat rukou. Nejdou prášit. Fakt? No já mám od kovinoru teda uhel, ale jako v tušce, to je takový ten, já nevím, jak se to jmenuje. Ten negro a ten je strašně tvrdý. Edward. Jo, on se to fakt jmenuje negro. Jo, negro. To je skvělý název. Jo. Čekaj, schválně. To si napíš na Twitter asi. Je to Giocunda negro. Gioconda. Gioconda. Giocondo. No, nevím, co je Giocondo. A potom mám ještě Gioconda Charcoal. Tak to je asi ten správný. To negro je nějaký úplný. Charkov, ty jo. Čárka. No tak nějak. Jaký prach tady. Ježíš. Je tu, nějak jsem to, nějak tam ustal příliv těch tvých super akrylových malůvek. No já myslím, že už teď nic nebylo dlouho, jakože jsem nic nenamaloval, takže no. Ani nebudu co dávat. A ty Hele, máme tady Stena, ahoj. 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 Už se mi to podařil rozjet. Cože, co? Nic, že se mi to konečně podařil rozjet. Už jsem psal, že asi dneska bude jenom koukat. A nakonec se mi to podařil rozjet. Dobrý. Tak dobře, dobře to máš. Dobře. A jak se jmenuje to kafé? Já ti dám ten odkaz, jestli chceš. Už tam máš. Děkuji vám, mladý pane. No.
Tak co jste, nebudeš nám dneska šmrkat? To jo. Co? Smrkat možná, ale šmrkat možná taky. A ještě čekám, teda má dojít, ne, má dojít návštěva chvíličku, něco musím vyřešit, ale jakože možná nějakou pouzíčku. Pouzíčku. Tak na kde si návštěvu? To je návštěva, ne? Jasný. To se tady otočí jenom na 5 minut. Něco předám, nějaký, něco to, nějaký matrouš a nějaký to se bude. A mě to nejde, tydli a dada. Někdo snědl všechny olivy. Tyjo, někdo mi snědl olivy. Ani nemám nic k piťu. A co to? Co to tvá nová práce, Stene, jak jste ji zmiňoval? No. Aha. A jo, dobrý. Dobrý. Jo, dá se tam. Říkal něco v oboru, ne? Myslím, čmrkacím oboru. Nebo nějakým takovým. V čmrkacím oboru mám jenom jako občas, teď jsem teda dělal pro Adru. Jo, ale jakože, no, ne plagát, ale letáček. Aha. Tam se jednalo nějaký menší projekt, tak jsem napsal, že vím, kdy pomůžu s tím. Ale jinak takhle přímo jakože v kreslení nebo s grafikou, co zatím teda nemám. Chtěl jsem, ale zatím nemám. Jo. Ale to přijde. Vidíte, on tam má zapnutý Steam. Kdo? Etwu? Ano, Etwu. On smrdí. Ty kvátě se řekne. Magita, teď tam vyknemu čepičky. On to má totiž zavirovaný. Víte moje heslo, že? A to tvoje zavirovaný heslo nikdo není zvědavý. Neví náhodou někdo, jak se dostanu do uložených obrázků odsud? Profil, myslím. Už to mám. Počkej, content a... Už to má. To je takový skrý GTAčko, se vidíte. Mě baví chodit tam a prostě fotografovat to tam všude. No, to jsem si říkal už. Nějaký ten hangout zpátky, my jsme se o tom bavili. Příští týden jedu do Prahy, hej. Do Prahy. Vidíš, já se v ní probouzím každý den. No, no. Na ulicích Prahy. Na ulicích se probouzí každý den. Dostem, ty vole. Není o co stát. Praha je hezká, hlavně večer. Ten musel se něco nabízí. Myslím, že to je ženské pohlaví tady. Večer tam stojí takový ty černoši, ne? No jasně, no, tě tam nabízí takový ty věci. A oni se tě jako otypují, jestli máš dobrý oblečení nebo ne. Pak když tak se jim takhle můžu vyhnout. Jsou věci. Totiž zajímavý věci. No. Tam jsou úplně super věci. Máte to vám nebo to vysovali? Co? Tady ruka byla jakási, jo, to je asi to. Bude to stíní, vlastně.
Tak tam kešim nějakou hudbu. To se nesmí. To se nám to tady jen zavřou. Jsme nějaká zvuková stopa. Teďku, co s tím jako chceš tam dělat? To mě strašně zajímá. Normálně studuje. Normálně studie tam toho nějakého šajze digitální fotky. Ty jsi šajze, tyhle, to je umění. Co? Šahy, ovátku. Tohle? Tak tohle jo, ale ty jsi tam předtím něco šmrdlal s těma... A nic, já radši držím. Ne, tady to je porno, ale tam to je umění. Špatně pochopil. Ale tak to potom jo. A co bude dělat s takovou dlouhou pičí? No podpírá se. Myslím, že jenom podpírá. No tak ještě těsně může přetáhnout. Na ty pražský černochy. Já ne. Černé námořníky. Námořníky, jak je pak námořníky, když Praha nemá moře? No, tak vypadají. V těch čapičkách, ty pruhovaný tyčko. Já jsem je tam kdysi taky, myslím, potkal, ale... Byli strašně nějaký saláti. To je možná kvůli tomu mít tolik špenátu, ne? Vypadá salátový černoch. No, no tak jak tamtí. Čepička. Takhle, aha. No. A teď to vidím, Metvo, co s tím jako chceš dělat? Co s tím jako by... Jo, počkou, to tam... předpřipravu. On to zakomponoval do toho. Vítám. Až dělá novou hru, co? Dlouho neslyšeli Michala, co ten tam dělá. A Michal je poctivý aspoň. Poctivý každý pouzí. No. Thank you.
Aby zase v televizi přeběží nějací ti noví superstáři nebo něco takového. Kolega Pátě nám to vždycky objel, o tom referuje, to jsou fakt strašný stvory. Je to možný, já to nasledu, já nemám ani televizi. To máš. A vůbec mi to nechybí, ale... Mně to taky nechybělo. Tak proč jí máš? No, to protože mi ho někdo koupil, no. Aha, jo. Někomu můžeš darovat, že jo, vždycky. Nebo ji nemusíš zapínat. No, no, to je nápad. Nevím, já jsem na televize nedíval ani jako, když jsem ji měl, protože by tam přišlo, že tam prostě... Uští se mi sračky, když to tak řeknu. Tak to bylo za jinýho režimu, ne? Kolik jako myslíš, že mi ale do prdele? 25? Ne, jsi blázen. Jsi zbláznil, ne? Jak? No tak to jo, ale... jsem byl nějak vedle, nebo co? Vlastně. Ty vole, to mi tady přidáváš roky, ty. Ne, tak 15 možná, ne? Já znám jenom tvůj hlas, tak já vůbec nemám ponětí. 20, jo. To je jako fakt za minulýho režimu. No, to je pravda. No. Jakýho režimu? 400 nebo tak? Jestli si tam obrázky. A drž hubu. Obrázky mám. Vím, jak mi tam přišlo to, co tam dávají. Jsem tam věce bylo zajímavého, ale prostě na Nově nebo na Primě, jak víme. Pouští srdčky více mají. Přesně tak. Nemluvě teda o tom, a tam já tam vytáčel nejvíc, že jsem měl film, který měl, nevím, hodinu a půl, jako stopáž. A oni ti kokoti to natáhli na pomalu 2 hodiny kvůli reklamám. Jo, to dělají furt. Počkat, o jakém mluvíš? To se nezvědělo, to je... To? O jakém filmu byla řeč? Ne, že, no celkově, jako obecně, víš, jako. Je to. Já vím, že třeba, a dělají to teda jenom na těch komerčních, nebo jako na Nově, na Primě, těch bag, na jedničce to třeba nedělají, to je fajn. No, na jedničce totiž nejsou žádné filmy, že ano? No, to dokumenty, no. To nikoho nezajímá. Ty duchovní jsou tam hodně. Křesťanský magazín a tak. No, jo. TV Novest, jo, to je to dobrý, já bych se To nemůže vydělávat, jo. Proto to tam je. Křesťanský magazín? Hmm. To neby zrnové, to je to dobrý. To se baví o tom, jestli existuje Bůh. To. Jsou i bohatí, mají ty milodary, ne? Mají to, ne? Ale jsou lidi, kteří tam mají posílené to peníze. Nikdo nic nepošle, to je skandál. Tak začneme posílat. Já bych založil takovou... Škoda, že nás nikdo nesleduje, no. To je právě to. Máme tady jednoho... Dneska máme jednoho sledovače, tak na něm můžeš výchovně zapůsobit. Kdyby nás... sponzorovali, nebo bych to řekl. $5. Minimálně. $5? No, vždycky by tam byla taková ta lišta a bylo by tam jméno toho přispívajícího. Jo. Bys ale musel dát zase něco na oplátku. No to by byly ty naše keci. Jo, ty keci. Ať už teda tu drží hubu. Ať už mlčí, dám tady $5. Víš, co by mohlo? To by mohlo být dobře docela motivační, že by přispívali tomu, kdo by zrovna to, koho by chtěli vidět. Ten Etvu, ten tam zrovna čmrká strašně, dejte tam Michala. Jako, že by přepláceli.
bychom se ale museli snažit. No. A nebo bych musel prostě nějakou přidanou hodnotu, jako třeba tu poezii, nebo tak něco. Musel by to být zábavné, že? Porno. Jako vem si, že kdyby si kreslil něco zajímavého pro lidské oko, tak to budou chtít vidět a budou to připlácet, že? No, já jsem totiž, když jsem zkoušel ten anglický hangout, tak jsem tam něco taky šprkal nějakou bolonahou ženštinu a připojil se tam nějaký týpek a napsal mi tam jako, že jestli potřebuji zvyšovat sledovanost tím, že tam zobrazují nějaký laciný nějaký ženštiny, nebo nějak tak to tam měl napsaný. Tak jsem napsal, že... Co jsi co napsal? Já to neslyšel. To? On ti tam něco... Ty jsi mu něco napsal. Co jsem napsal? No ty jsi mu napsal, že? Jo takhle, mě se to zaseklo. Ať mi vleze na hrb. Ne, že prostě malou nahatý ženský, protože se mi to líbí, no, že nepotřebuji tam zvyšovat sledovanost. Mě to uspokojuje. Jo, jo. Jdete na splash? Někdo? No. Zakužoval jsem nad tím, ale nemám prachy. To je za peníze? Jo. Ne, tyjo, je to zadarmo, ty vole. To je za naše keci. Ano. Jo? Jo, je to za peníze, stojí tam stupenka. No jako ne, moc. No, tisícovku stojí. No. Aha, nevím na co. Ale jako, když jsem koukal, co lidi, to tam, co tam bude za lidi, tak bych to vyšel. No, jako je tam Macej Kučar hlavně, takže. Macej, no a potom je tam Darek, jo? No, jasně. Už teda nevím, jestli jste někdo zaregistroval, já vám pošlu odkaz, já tam budu opěcený. Jestli jste někdo zaregistroval. Já teda ani nevím, o čem mluvíte. To nevadí, to máte si z Prahy, to není pro tebe. No, a tak budu teďka v Praze třeba, kdyby to počkalo do pondělí a úterý, tak bych tam byl. Jestli jste někdo zaregistroval, tenhle projekt. Můžu říct ahoj. Jo. Nebo utéct, třeba. Já se radši budu povat, jakože ho neznám. Nevím, jestli jste někdo tohle se zaregistrovali. A já v podstatě, dal by se říct, no ale to jsem pochopil tak, že když berou v podstatě Gabrou třeba, jak byli tutoriál, tak to v podstatě berou na trošku novou úroveň. Ty vole, to bude určitě zavirovaný, ty stránky. Tím, že se tam právě podílí Mačej, Anthony Jones, Jama Juraba, jak myslím, jak se jmenuje. To není nic napsanýho. Protože to ještě není. Jenom jakože... Ale nějaký... Tady nic není. Nějaký nic není. Nic tam není. Tak se podívej na Facebook, tam to mají napsaný, o co se jedná. Pak pochopíš, že to ještě není. Ty nemáš televizi, já nemám Facebook. To je dvojka, ty. To je úplně odřízený od civilizace, ty. Takže nám připadá jak za minulýho režimu. Jo, dáma Husajna. Já zastavím heslo. Kurva. Až to poblíží, tak já vám dám vědět. To už bude pozdě. No, tak poblíží, tak už to uteče. Já bych se nebyl naštvaný. Já bych jim se neřekl, ty jebiš do prdele! Běž domů! Když to no robíš? Ty... Já by asi spíš polské mě to. No a ty jdeš na ten splash, Valeria, nebo ne? Jo, jdu. Já jdeš. Tak potom jdeš preferovat, jaký to bylo. Jo, budu. Jo, a kdyby někdo byl... Asi 30. října v Praze, tak naše třída má výstavu. Vás budu vystavovat? No, výstavu, no. Já teď budu v Praze bydlet. Ježišmarja. Ne! Bydlet?
Budeme bydlet spolu, víš. Uva, cože? Mám to přeju. Prostě. A ty studuješ na Umkrumu, nebo? Já jsem na Horce. Já. Jo. Jako ne na Vošce, ale na Horce. Protože Voška je... No, jasně, no, jasně. Tak, tak to je sexy. Šmarja. Pi. Michale, já chci taky tam tu paní s tou tyčí. Tou tyčí, no. Ty brďo, to je zadek, ty jo. Čí? To je hodně, hodně hustý zadek, ty jo. No to ještě zadek, tak... neviděl předek, ha. Tak takový zadek, ty jo, tak ty jo. Tak to konečně našel, no. A tak čekuju, hledal ty, dlouho. Ty jsi mal na tý jíždě. To je fakt, to je dobrá fotka. Je řeč o kom? O tvojí fotce. Jo, o mojí, to nejsem zátky. Já bohužel, ale... No to... to mi došlo. Možná bych ještě trochu posilovat, ale pak to bude podobný, jo. No jakože dobrý výběr ty fotky, je tam dobrý ty svaly. Hlavně ten zadek. Ještě jednou tady řekne zadek a ty jo, asi. Bych tě mohl odkázat na ten graf. Jo, pravda. Výjimečně vím, o čem je řeč. Tak to je ještě lepší, no. Takže ty to neděláš ani na schvál, ty jo. ale chápete to, že ten graf má fakt pravdu? Co? Ten koláč sledovanosti. Ty vole. Ach jo. To je konec. Lidi jsou tak předvídatelní, nebo já nevím. Já ještě vidět, o čem mluvíš, to je dobrý, jako. No to je na tutoria, ale na tuto, no na tom, no. Dobrý, ano. Tady se podívej. Ještě.
To bylo. To bylo naštvané H. Aha. Když funguje příklad, tak musím restartovat všechno. Ti bys mohl teď komentovat tvoje myšlenkové pochody. To diváky určitě zajímá. A mě taky. Teď jsem trochu přemýšlel, že je znát, že jsem dlouho nekreslil. A úplně to fakt nejde, tyjo. Ale jakože teď to je fakt znát, že mi to nejde. To je šílený, tyjo. Ha, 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 to je z toho valerijního grafu, to fňukání, ne? No. Máš divnou nohu. Děkuju. Mě to začne kášt, nespojíš. Cože? Teď jsem tě neslyšel. Tím, že to začmrkáš, to nespravíš. Ještě mi to vidíme. Že to nespravím. Ještě tak. To asi ne. Nech se odradit. Bude to tvrdý boj. Ale my... Tady tyč útočí na tyč. Tyč vola. Co to je? Cože? Co to je? Ty, já jsem si to celý vím. Takže jsem si nastavoval tu historii na 1000 kroků, teď to mám zpět a nemůžu to vrátit, ty až. A ještě určitě ve špatné vrstvě, že jo? No, to mám jenom jednu, takže. A jo, to je hovado. To je ta jedna špatná. Lepší mít dvě špatný, než jednu dobrou. A je tu ruka útočí, ano, loket, asi dává, podpaží, ignoruje, ano, je tu cecík a cecík spadává pod rukou, ruka si to podává, ano, a drží se ruka v úhlu, tyč, nemá tyč točí, tyč jde u stopu, tyč, ne, útočí, je to tam, je to tyč, ano. A cesík vráží, cesík, ano, do vlasu. Takhle fakt přemýšlíš, když kreslíš. Já nechápu to, jak může někdo komentovat a komentovat hrozně rychle. To prostě nechápu. Co naučím? Teďka jsi to předváděl. No, bylo to dobrý. Ale jakoby nemá to takový ten americký jako... Šmrnc? Tu gradaci. Ten šmrnc. Musíš natrénovat, oni to taky určitě nedělají z fleku jen tak. Ale, no já nevím, mně přijde, že některý prostě na to mají být větší vlohy a některý jako fakt na to nejsou.
Mlohy. Mlohy? Mlohy. Mlohy. Ruka nízko, ano, dávám si to loket. Je to loket! Je to branka! Je Jamku, ano. Jamka? Ano, Lítko se vyprsuje, ano, a prsa se vylítkujou. Máme tady. Docela chlupatou nohu. What? Lítko si ještě jeden máš velkou představivost, máš možnou představivost. Váci nesouhlasí, ano, vypískávají. To začíná na váškách. Cože na váškách? Rozhodčí je na váškách. To je nějaký jakože tak, obrazné je, pojmenování? No, že máte nejsou spokojení a tak si dali rozhodčího na vášky. Jakože váží? Ne, jakože přiletí obří vášky a oni se ně sednou, chápeš? Přesně tak. Sedí na té obří vášce, víš, na tom stadionu a... Ale to není špatný, to je docela... Z vás něco bude, vy pokud něco vymyslíte, jo. Daleko dotáhneme. Váška na stadionu, docela... Když jsi rožní a on nechápe se rožní. Cože? No slovíčko rožní a někdo si myslí, že rožníš prase, to je něco takový. No to je. Ne, to znamená rozsvítit, rožnout. Jo, mimo jiné. Prase jako rozžnout. Ne, jako žárovku. Ten kluk je ale debil. Myslím tě mě, že jo. Má krásný obličej, jo. No, já jsem to chtěl prostě udělat jako podle sebe. Nechtěl jsem to kopírovat. To je invence. Jo, a jestli to někde uvidím, jo, tak si mě nepřejte. Edvu, jak to, jak tady jsem pozastavoval nad tím obrázkem z toho minulého hangoutu, ten lesík a tak, tak já jsem to načmrkl a Valerie s Michalem oba mi to hned screenshotovali a pak to čmrkali taky. Tak aby to taky tak mi dopadlo. Vyňata, tyjo, to se nevidí. To se nevidí. Proč byli všichni ticho? Jo, tak to ti gratuluju. Ne, to nevím k čemu. No, protože už tě lidi kopírujou. Tak jsi tady taky říkal, že nechceš být to. Ale to jenom říkám, ale přitom to v duši... V komoře to chci. Jakože potom tajně to užíš, jo? Chci být zneužíván. Jasně. Všichni ne, tu vánem, skopírujte to. Kde bude svý hard disk. Taky je. Však jasný, jasný. Všichni to chcou. Nebude to někdo zítra v Praze? Až no, já budu v Praze jako každý jiný den. To má dokonce volno výjimečně. Brno je zlatá loď. Proč pak se ptáš? Pak se ptáš? Zlatá loď pirátů. A to? A Zlín taky, že jo, Michale? O? Zlín? Asi ne. A ve zlínský nemocnici mají nějakou nemoc? Mají? Já nevím. No, mají? A to jste si teda moc nevylepšili, co? Já do Zlína nechodím, já nevím. No to bych tam ani nechodil, když máte v té nemocnici nemoc. A nikdo neví, jaká hrozný. To je nemoc. Tam je strašně moc těch. Mocných lidí. Ale to je rasismus, to je rasismus. Kdo by to čekal? Kdo by čekal, že budou v nemocnici nemocní lidé? To je ale opravdu jako moc Vietnamců, jakože strašně moc.
Tolik? Tolik, ano. Já se sem stěhují Arabové a ne Vietnamci, tyjo. Ty jsi mohl dělat nějakého analytika, tyjo. Zrovna bez mě. Zrovna bez mě ještě nedošli. No tam je to daleko. A Arabové se tam bojí. A jim se to ani nechce. No. A ještě do Německa, že jo. Tak jasné, jasné. Víc jasné. Tak kdo by nechtěl, že jo? Ale nechcou. Proč pak se ptala, kdo bude zítra v Praze, jen tak mimochodem? Protože máme zítra s kamarády asi jeden z posledních srazů s Evanem, což je moc drsný člověk, takže by ho někdo z vás mohl chtít vidět. Počkej, ještě jednou, jak se jmenuje? Já napíš do chatu. Jo, no. To jméno se jo. Já se brát odjít brzy prostě pracovat do jiné země, takže... Jo, a to jsme se i dokonce jsme se bavili, že bychom na někdy dělali sraz a nějak to nevyšlo. Když psal, že potom odjel pryč. To s tím bych se určitě rád bavil. No tak přijď. Napiš mi víc. Všichni odchází do jiné země, to je hrozný. Migrace. Ale buďte rádi, že nemáte televizi. Protože tam je taková masáž, tyjo, úplně. Tam je samá migrace. To je neuvěřitelný, jak to tam asi, jo. Máš nějaký info bližší? Ne, prosím, vynechte to úplně tohle. Máš nějaký bližší info? Migraci? Ne! Já myslím, že byl do migraci. Ne! Proboha. To bylo jako na mě? Ne! Tak mi to napiš, dočetuje to jestli jaký místo, čas nebo něco. Jo. Určitě bych si tam rád z toho. Zpívá se tam sprostě. Jsem celý já. Už to nevyrazí moc krát. Se to nestaví potom. To je nějaká kalba? To je nějaká kalba. Super. Bez tebe. Je, to je kousek od můstku, tak to je super, dobrý. Kapitán. Kapitán na můstku. Jo, půjde se svou lodí ke dnu. To je super, to jsem to teďka nevěděl, že máš povod, aby vlastně dopravu zdarma, že můžeš jako přeplavit na druhý břeh. Když máš úplný kart, nemůže to, na to platí. Jsem to nevěděl. Jako Charon? jezdí tam nějaký děda na lodičce, ano. Vždycky jenom je levnej, že? Určitě. To nevím, to jsem ještě neskoušel. Možná za jednu nebo za dvě mince. No, to je ono, to znám. Temu známe, řekni mu, že to on ti dá slevu ještě. Chára. Přes more. To bylo v tom Kulhánkovi. Jak byl ten vyhlídka na věčnost, tak ten hlavní hrdina byl vlastně v pekle. A než se dostal do podsvětí, tak vlastně tam Cháron převážel přes řeku a on mu neměl čím zaplatit, tak Cháronovi rozbil hubu. Jak typicky. Tak to je hezký. Potom nesl toho ďábla nějak zpátky, tak ďábel mu nechtěl uvěřit, že ty vážně rozbil Cháronovi hubu. Když jsme se bavili o těch Vietnamcích, byl někdo v pražské Sapě už? Si to někdo zná? Sapa? Co to jmenuje? To je disk.
Sapa. Sapa. Vietnamská čtvrť tady. To je zajímavé místo. Ne. To jsem si všiml, no, bez reakce. Taky dobrý. Mlčení znamená souhlas, pozor. Mluvili jste na mě, nebo na někdo jiného? Ne. A, to je dobrý, to je jedno. Dobře, tak je fajn, že jsem dával pozor. To bude. Ale máš pětku, to je trochu smůlička. No, mě to docela jedno. Ale s tímto přístupem bys daleko nedošla. To mi dneska řekla profesorka, ne, včera. Je. Yeah. To je moudrá to žena. Drč. Taká to je přichodná, ne? Dračice. Hlavně, že vy jste někam došla, co? Do kabinu to tady učíte. Já jsem té paní namával malý prsa, ta mě určitě by neměla ráda. Jej. Stáváme se k otázce, co je lepší, zde velké nebo malé prsa? Malé. Řekla, skapalnit, ale rychle. Proč si instaluješ obarače na tablet? To je podezřelé. Co s obaračem, ha? Jsi špohují Valerii a si instalovala to. Napadlo dokonce. A je pryč, to jsem ji odhalila takhle. Já jsem tak ty hodně vstýl. Dobře ty. To asi bylo něco, co jsme neměli zmiňovat. No, to jsi ranil. No, tak já se omlouvám. Já už to teda neudělám, šéfe. Tam to neříkej. Ano, šéfe. Já jsem ukral řetízek, šéfe. Vole, já se na to tady dívám, tohle vyleděl, to je hrůza. Viď. To je hrůza. Ztrácíš se v mojí... Nespívej, zakáže to YouTube. Vysoký jánovec. No, tohle nevím, to už je možná lidová. Vysoký jako já. Poté se začali všichni nenápadně odpojovat. Spárové, já musím předat Matroš. Nenápadně vzdálím. Tak si to užij. Jo, výborný. Doufám, že příští hangout. Příští hangout počítám, kdyby byl, jakože. Jo, to bych měl volno. Asi, ne? Já neměl. Takhle to vidíš. V pátek bych měl volno. A tak se to. No to je jedno, kdybyste. Teď měli minulý týden, to bylo v pátek totiž i. Jo. Kdybyste plánovali hangout, tak bych se asi pátek, sobotu mám volno. Uh-huh. Pokud to chcete plánovat, takže pokud chcete myslet i o mě, jakože bych přišel, tak sekretářka bych přišel. Vám dá vědět. Mějte se. Nashledanou. Nashledanou. Víc, pánové. Tak se mějte. Kdybyste připravovali, taky pozdravujte. Ano, já všechny budu pozdravovat, ano. Jo. Pozdravuj Valerie. Pozdravuj halucinace. Jo, to taky pozdravím zítra. Všechny pozdravím, ano. A v tramvaji pozdravím všechny. Pozdrav no. Tu paní. Nestyď se. Tak si mějte, kluci. Ahoj. Čau. Papá. A je fuč. Čau a šmitec. Tu, Michale, co to děláš? Ne, to dělá Etvu. Michale, na co se to díváš? Ej. Je zajímavé, on z toho dělal krajinku? Možná? Já nevím. Aha. Hovado. Ty brďo, to je zajímavé. To já přeruším činnost a budu se věnovat sledování. A já nic nedělám. Tak mě to dělej. Co to je? Tyve, kdyby se jenom držel hubu. Co? Ne, moderu.
Netvu používá takový ošklivý hranatý, čtvrtý, černý, děbkovaný štětec, šmrdlá s ním sem a tam a teď vybírá jiný štětec. To je slabý. Aha, no, sorry, no. Dělej něco, dělej něco. Počkat, počkat. Yeah. To je ono. To je ono. Tak. Kill, kill, kill. A je to double kill. Ano, ultra kill. Jede, jede, jede. Zmenšuje štětec, zmenšuje. Ano, vytváří, drží. Je tam linka, ano, dvě linky. Nenápadně, nenápadně to tam sunula. Ano, je tam bílá. Jak by to mohl udělat, ano. A vybírá si novou barvu, nevíme jakou, ale asi to bude nejlepší barva na světě. Je to modrá, ano, přátelé, je to modrá, ano, ne, je, ježišmarja, je to špatná modrá, musíme překonávat, ano, zpátky do obrany. Obrana utočí a nevíme, co se přesně stane, ale zdá se, že něco má za lubem, ano. A utočí na plátno a dává, a je to špatně, není to tam. A výrazná. Výrazná žlutá dobra ku pomáhá vám. Dává. Ano, reklamní přestávka 5 minut. Špenát, váš nejlepší přítel. Byla a jste doma. Penis tady můžu nakupovat. Teta. Zde jsem člověkem. Venku jsem opicí. Pošpíněme to. Je to blondýna, co se kreslí, co se barví na blond. Špinavá jak racek a má dlouhý klacek. To blondýna se baví na hnědo. Aha. Už to vím, proč mi to při těch hangoutech tak nejde. Proč? Říkaj, co mám, myslím na blbosti. A vždycky pak ten hangout přestane a najednou mi to prostě jde. Aha. Tu, to je dobrá póza. To je dobrá póza. Ty si hned. Kdo? Wow. Počkej, to je ta pornohvězda? No, to je. Fakt? Nevím, pozo hvězda to je. Má dobrou hruď? No, nejen. To vlastně blondýna, co se barvívá. Blondýna. Da. Jo, jsem samý plastik. Je, nebo samý plastik a připravená na styk. To je první věc, kterou slyším, když přijdu, super, no. Je, to sakra. Hoši, normální, kreslíme, nezahálíme. What the fuck? Princezniny krásné vlasy zachráním. Můžete obdivovat můj rozvrh. Rozvrh? To bychom Díka. Něco museli vidět. Jo, aha, jasně. Ne. To se stává. Není to. A hraje potom. Jestli se máme.
To je divně rozvržený. Ižova. To je krásný čas. Tak krásně kulatý. Kulatý. To jistě musí být příjemné. Velmi. 25 a moje jako jako v pondělí? Jako v pondělí. Montag. Fuck you, Deutsch. Oh my god. Montag. 11 kusů. To je dobrý. Mama. Mama. Tam to nevidím žádnou mama. Mama. Ksk. To je fík. Tam musí být. Št. Aj. Ukonče to mi nějaká chvilka na televizu. Vyp. Pojdem na Vypka, jasně, vypnem tam. Vypnem. Krže, Vypka skřene. Jej. Zek. Takže některý jsou takový velký. Vypadne se pobavitelný, tyjo. Takže jsou některý velký čtverce a některý malinký čtverečky. To je proto, že jsme rozděleni na skupiny. Skupiny. Jako skupina A? Grupy. Skupina B. To jsou ty chytřejší a ty pomalejší. Ty tupci. Tohle v té lavici vždycky sedí tupci. Méně pokročilí. Máte to tak, ne? Jakože máte dvě skupiny na angličtinu a... My máme 4 skupiny. Jo, 4. A je to podle výkonnosti? Není. Je to podle množství, protože... Není. Jakože na výtvarné předměty nás prostě musí být málo, třeba 7 nebo 8. Nemůže nás tam být třeba, že jo, 16. Tak může, že jo, no tak... No, ale to blbý. A my sem nevyjdem, potom. Jo. Já bych se narodil krtek. Narodil se Kristus Pán. To jsem nemyslel. Krtečme se. Z růže kvítek vykvet má. Radujme se. A všichni. Z života všichni do kránského a narodí. Možná teďka bych se měla zmínit, že moje matka je zpěvačka, no. Super. Whatever. Tak ať se připojí, může nám tady dělat doprovod. Já s ní nebydlím. Fakt internet může být i všudy přítomný. I v Turecku. I kde? I v Turecku. I v Turecku mají internet lidi, myslím. Nebo ne? No ona zvládá, mám pocit.
Proč zrovna Turecko, proč ne třeba Španělsko? Asi se jí v Turecku líbilo, tak tam zela kvoři, nebo tak něco. Myslel, že tam zpívá. Možná po nocích, ne? Tam koncertuje. Zpívá tam. Narodil se mi malý chlapeček s dvěmi půlkami. Kůlkami. Bude mít dost na zasetí se mě židovského plemena čistého. Nám. Narodil se černý chlapeček. Myslíš, že nám zase zakážou? No. Určitě jo. Jestli teda tohleto rozeznají jako zvukovou stopu. No, jestli to má někdo... Píš. Copyrightovaný, tak určitě jo. Autor už je dávno mrtvý, ne? No, tak je to asi státní vlastnictví. Autor čeho? Chlapečka černýho, nebo co? Autor. Paní, vy jste autorka tohoto dítěte? Máte na něj copyright? Mohl bych ho vidět? Registrované vlastní. Tak je nám líto. Musíte zaplatit autorský poplatek. Bude to 20 korun. Děkujeme, nashledanou. Jsi levnej teda. Tak ne, to vyschlíš dobrý ordinace, že jo? Vždycky dobrý den, nashledanou. Naschle. GTA. Paní má Six. To postavu jak do šachů. No, figurku jak do šachů se říká, no tak nějak se to říká, ne? Co se říká? No někde jsem to slyšel, to není z mojí hlavy. Jasně, to jsme si mysleli. No. Tady už to přeháním strašně moc, sorry. Tyba, já si teď budu zpívat furt na sobě. To jsem rád. No, děkujeme. Záře u srdíčka. No jo. Štěstí, že nás nikdo nesleduje. To by jak trpěli docela. To by byl konec, to by nám chodili děkovný dopisy určitě. Květiny. No. Příspěvky. By nás navrhli do superstar, nebo do talentu, nebo něco takového. Jo, já jsem viděl jednu epizodu tý Superstar teďkon a ty jo, tam jak je ten jeden rozhodčí. Tak, ten Miroš Bira, nebo jak se jmenuje, ne, to se jmenuje nějak jinak. No, tak ten Slovák nějaký. A tam byl nějaký prostě ten soutěžící a úplně se snažil, ty jo, a fakt jako si myslel, že je dobrý. A teď on mu tam řekl, měli jsme tady různý lidi, ale vy jste fakt... Některý lidi prostě, jo, ta intonace byla horší, ale prostě nějak to dali, jo. Některý lidi prostě to nějak dali, ale ta intonace byla strašná. Ale vy nemáte vůbec nic. Vy neumíte vůbec nic. A jo, v tom momentě prostě ten člověk je totálně na dně, úplně zdecimovaný. Mně bylo tak líto, tyjo, prostě úplně. Tak musíš s tím počítat, že se tam hlásí docela.
No ne, ale on byl fakt přesvědčený, jakože v tom svém světě. Prostě, že to umí. Že to prostě je dobrý. A zrovna od toho Slováka chtěl slyšet názor. A na něj se nejvíc těšil. A teď prostě úplně celý jakoby svět se mu zhroutil. Ale když mu to řekl, tyjo, mě úplně mám vytrysky srdce, prostě vy neumíte vůbec nic. Prostě nic. Ty vole, to jsem si říkal, to snad každý umí něco, ne? Splachová. A uměl nebo neuměl? Bylo to strašný. No tak vydá. Vy neumíte vůbec nic. Úplně strašný. Pokud to někdo říká někomu jinému, tak je to ještě dobrý, ne? Když to říká někdo tobě, tak je to horší. No jasný, jo. Ale tak spíš jde o to, že jestli to umíš přijmout, takovou kritiku, jako. Fakt, jako, nebo jestli jako to vzdáš a už prostě nikdy si nezaspíváš. Taky blbečka Haberu bych to tam nepřijmul, jako. Jo, Habera, no. Bych řekl, ne, ty neumíš vůbec nic. Ještě bych mu dal přes humu. Jo. Třeba by si to příště rozmyslel. Půjdem spolu domů. Vánoce se blíží. Ale to není zas tak... To je docela ale pravda. Jo. Oni už jsou tady za chvíli. No. Za půl roku. Co mi dup? Za půl roku. Ne. No bych řekl, že to dříve i ne. No jak kdy, někdy to je za půl roku, někdy to je za rok. Jak kdo asi, no. Dobře, technicky tak za dva měsíce se začnou vyvěšovat ty různý věcičky v obchodech. No právě. A v Praze tam to musí být úplně super. Tam ty lidi úplně streska, ne? To je depka, tyjo. Ty co teď koupím dál, ty vole. A jo, pane, hoď to na pohodu, ne? Tak 24. A pak 24. Ty vole, já nic nemám. Ach. Už je každý nakreslení a hraj, prosím tě. Jo, můžeš si založit svůj nějaký funny kanál. To zní fakt strašně. Ani. Už mám večeři. Jako fety pilhů. Strašný. Ty vole, tady ta paní má nějakou strašně složitou... Kifu? To? Cože? Chtěl jsem říct prdel. Chtěl jsem říct pipinku, nebo? Kytku. Jo, kytku. Ježiš, to tady vygumoval, už to pak nikdy nejde tak pěkně vybarvit. Tak musí gumovat jako jiným brašem. Já vím, ale na to jsem moc línej. Takhle to není. No
O, oh, je to celý pítlý. Tisíc, jedna milionů beků a už to tam nechce. He? Nějak hrozně ignoruje tablet. Hrozně někdo toho? Á, dobrý, dobrý. Není to, není to. Není nutno. Hraní na plotu. Ale víš, Jaroslave, že ta kytka vlastně, ten květ je pohlavní orgán? To má ty tyčinky pohlavní? No, tak já myslím, že už jenom kvůli té slečně. Já myslím, že bychom to možná měli dát jako plus 18 na tu YouTubeku. Ale to by mohlo možná někoho přilákat. No, právě. No, nevím, jestli zrovna ty pravý. No, hele, mně to je jedno, jaký pravý. Když budu dávat peníze, mně to je jedno. O, to je pravda, tak ale peníze jsme nezmiňovali. Jaký peníze, peníze. Peníze jsou všechno. Nebo se mu nesouhlasíš? Nevím. To je dosáhlo politický debaty, no. No pozor, to ještě nejsme v politické debaty. Je to smažu. Vynikly ty zprávy, ty mary. Tak. To je paní, vy jste korba. Tak. To víš, 20 let s kurumpáčem? No, 20 let tady pouzuje. No, no, no. S tou kytkou, to už je dost těžká už. Ale pozor, jako, držet ruce takhle, to je docela těžký. To? Ruce jsou těžký, no. Kytky taky. Tak oni se pronesou, že jo? Kytky nebo ruce? No. No tak v oboje, že jo? No, ruce toho nosíš furt. Furt. Maria, budu mi normálně ignoruje. Tak nic, tak já nebudu kreslit nic. Kdo tě ignoruje? Tablet mě ignoruje. No, to může dovolit. Co to dovoluješ, tvoje? To se jako dovoluješ, moje. Já bych mu jednu flaknul. To je jako za morále. Taky, ale nechci si kupovat nové potom. Kup si hujon, jako já. Hujon? Hujon. Já už jsem tam, kujon, ty úplně. Kujon. Bio tablet? Tak bio. To je normální, to máš dva v jednom. No jednu baterku a tu jsem na celou dobu ještě nevyměnil, takže pohoda. Možná tím to bude, ne? Tím. Že jsi nevyměnil. No a co tím bude? No, že to nejde. A to jde, mně to jde. Hujonovi to jde. Náhodou, oni vyrábějí aj takový ty, jak se to jmenuje, ty tablety, takový ty, něco jako Cintiq, takový ten konkurence. No, to je takový ten aktivní vlastně display. A vychází
Vychází asi tak 10x levnější než ten Syntik. No, 10x, počkej, ten... Tak 10x ne, tak... Je tak o polovici levnější, ne? Nebo tak nějak? No to rozhodně víc, myslím, že ten stojí kolem 10 nebo 12 litrů. A Syntik, co jsem viděl, tak stojí asi 30 nebo 40 nebo kolik. A 20, myslím. Ale nekecej, ne. A cet. Tyme, ten tam plát 20. 20, mu 20. Dáš mu 20 a chce 30. To nezaplatíš, to nevyvoláš. 449 dolarů, to je kolik? Krát 23, dejme tomu 10 327. A 25 už dávno ne, panáčku. 25 už ne? Ne. 22? No to, video. Tak to je jiný čas. Takže ještě míň, jo. A jakože dolar jakože klesá, nebo co? No ano. Aha. Dolar klesá, kačka stoupá. Ty máče, tady je hustý, ty. Já bych chtěl tady ten tablet s tím drakem. Puká. To jasně, no. To je s drakem. Potom už tě máš celou dobu, no. No ale taky záleží, jak je to vyrobené, ten hujon. Jestli je to moc kvalitní, nevím. Ty když tam nemluvíš takovýho draka, tak můžeš mi nějakou. Má pravdu. Chlapec. No. To je pěstek na pachu. Já jsem na to koukal na nějaký recenze a tam jako nějaký ostřílení tabletisti prostě to srovnávali s tím Syntikem. Říkali jako, že co se týče zpracování materiálu a takových věcí, tak jako není to až tak dobrý, že jo, jak ten Wacom, ale co se týče jakoby té funkce, funkcionality a prostě využití, tak říkali, že prostě je úplně spokojeno, že prostě to na tom uděláš to stejný, jak s tím Wacomem. Takže pohoda. Takže FU Wacom. No. Takže hujon. Takže hujon. No a tenhle stojí 720, 99 a tady ten, ta levnější, nevím kolikátka, to je myslím si 21, no. To, tak ten stojí jenom těch 449 dolarů, ty vole, nekup to, když je to tak levný. Prostě tak. A mají tam i auto dokonce. K tomu zdarma. Hujon. Cheap as shit. Ale. To je 12-palcovej. Všecko to má, všecko to krásně funkcuríruje. No a já mám tady tenhle. 610. Hujon 610, superstar prostě. Pro tebe, no. Tu. A ty tam máš i to pravítko? Nějaký pravítko? Na vrchu. Toto? No. To není pravítko, tam si můžeš nadefinovat funkce. Tady by zapomněl, jak jdou čísla za sebou. To jsou takový jako hotcasey, tam prostě jobneš normálně tím pérem, ono ti to prostě udělá nějakou funkci. To je jak čudlíka? Čudlíky, který můžeš mačkat. Můžu bych tam udělat nějakou review, prostě jako tady máte čudlíky, který budete mačkat. No. Pepero. Ukažte mi toho čudlíka. To ergonomický prostě, to je úplně super cool. Wow. Čudlíky zapuštěný, takový krásný. Tady dioda bliká, když kreslíš. Co jít si přát? A je to veliký, je to velikánský, obrovitánský úplně. Je to velký jak ten? Dům. No, jak Wacom, co je ten druhej? XL? Ne Syntik, ale ten druhej. Intuos. No ale... Ale jak velký, oni mají v různý velikosti. No tak ten velký prostě, no. Ten XL? Ach, ten velký. Jo.
Jo, jo. A stojí to 1600. Za 1600 si nekoupíš ani bambu. Bambu. Jo. Nekup to, když je to tak levný. No a potom vlastně... No právě. A pak máš ještě vlastně ty aktivní a ten můžeš mít za těch 10 litrů a 10 litrů stojí normálně ten Vakomintuos, že jo? Ha. Tak a teď mluv. Ha. Tak to je něco. To je co? Na ten Huion? Jsou no. Ovladače nebo co? Ovladače? No. Potom to je strašné. O tom nic nevím. Mně to všechno funguje. Jediný, co mě nefungovalo, tak je Krita, ten free malovací tool. Ale ten určitě to problém na straně té Krity, takže to jako... Samozřejmě. No samozřejmě. Tak. Welcome. Ale teď, když jsem tak chvíli koukal vedle, tak už teď, když jsem koukám znova sem, tak vidím nedostatky, to je strašný. Já bych to skupal. Já bych to jak přidal? Předělal. Já předělal. No tak to je snadná. Já bych tam dal nějakou tu. Stalo? Asi před pár dny prostě? Jako jela jsem v metru s naším modelem. Takovým starým pánem a on je to hrozně zvláštní prostě. Potkat člověka oblečeného v metru, který tam tak jako před hodinou prostě pozval na hatej. Dobrý den. To je ten, jak jsi říkala, že to že ti nabízel odvážnou pózu? Ne, s tím jsem se naštěstí nikde setkala. No. Kdybych se setkala, tak asi vyskočím z okna. V metru? Ne, v metru. On by říkal, co je? Zase jedna. Ale já jsem teda toho model, co jsem kdy kreslil, tak jsem nikdy nepotkal naživo. Teda, na bublečku. Nikdy marný si tam, tyjo, blabal. Řekl bych, že tady u toho je úplně jasný ten, jak se to jmenuje, bod zájmu. Kozo. Jo, já tvůj to poznal, tak se mi to asi podařilo pěkně. Jak typl, tak to je snad jasný, ne? To je jistý. Tak jasné. Tak ještě bych to mohl zvýraznit jako... Počkej, tak jako zvýraznit. Byl barvou, jakože. Jasné. Je tady prostě, jo, vidíte to, aby to byl úplně největší kontrast ze všech kontrastů. Na celém kontrastním světě. No právě tam to je, na tom levém obrázku je to přesně naopak. No já vím, ale to je právě špatně. To je špatně. Ale tak jako naklání se nabízí plody. Je to špatně, takhle to má být. Já nevím. Tam to spíš jde na tu hlavu. Na mozek to spíš. Na můj teda ne. Kurva, tady se mi to nějak... Nechodem na heslo. To všichni na mě koukají, je to možné? Valerie se dívá do dlaně. Věštířka. 666, 666. 337. Volejte a já vám je věštím. To je číslo? No, je to moje šťastné číslo. Dobře, já se nechám je věštit potom. Určitě. Ceny?
Ceny jsou? Příznivé. Ceny jsou. A budou. Láska, zdraví, peníze. Vyvěštím, co budete chtít. Tak honem, něco chcou. No, co potřebujete vyvěštit? Láska, zdraví, peníze. Vztahy. Finance. Nějaké problémy v rodině. Je tu trošku bolest zad. Vidím trošku bolest zad tady. Nechcete to pořešit trošku? Problémy ve tvojí rodině. Ale vidím tu i větší problémy. Tak co to bude? Hele, tu já tě tady vidím dvakrát. No, to jsou asi problémy asi. My jsme si něco... Co? Přihnuli. Jsou tady. Jedině tak šťávu z oliv. Takže pán má alergii na olivy. Ještě ne. To je velmi nebezpečné. Ještě ne? Již brzy. Je to tady v blízké budoucnosti. Ano. Není to moc dobré. Já bych vám tady doporučil produkt, jmenuje se to Must X22 a vlastně tento produkt by vám mohl ulevit od vašich budoucích problémů. A zdarma k tomu máme přípravek na ostření nožů a je to velice výhodné, můžete to i na splátky koupit. A taky vám může ulevit od plnou problémů? Ano, jistě. A co je nejlepší? Nebudete platit ani 3 000, ani 2 000, ale pouze 1999 korun. A k tomu zdarma. Přípravek na ostření nožů. Takže, pane Jaroslav, vyberte si. Mám tady pěknou nabídku. Je nabídka pro vás. Dělám to výjimečně. Ale dělám to rád. Děláte to rád? Protože vás mám rád. Protože mi na vás záleží. No, já bych si bral radši nějakou tu věžbu, radši. Tak co to bude? Vyřády peníze. Cože? Peníze! Trošku hlas právě. Cítím nějakou rakovinku, co? Bude tam? Možná uva. Peníze, tak se na to podíváme. No, já myslím, že finanční situace je zatím dobrá. Lenka Pastelka. Kdo to tam měl, Michal? Znáte Alenku Pastelku? Alenku Pastelku neznáme. To se skvěle hodí k tomuto hangoutu. To se tam musíte podívat. No tak to nahoď. Je to v chatu. Je v chatu, možná já nemám chat. Co to je? Jsou TV? A i Kresty tam bude. Což nám zakážou na YouTube určitě. Kdy pastelce. Mám vás moc ráda. A nevím, jestli se rádi díváte, tak mě určitě využívejte. No. Mám vás ráda, tak tě určitě využívejte. Ty bo. To jsi neměl posílat. To je konec. Ej, mám jich víc. Mnohem víc. Ty bo. Tohle je super.
Všechno možné. To si vymýšlí, ne? A to je opravdu. To je upřímnost, to je neskutečná upřímnost. Wow. To znamená tyto energie, podívejte, zkuste ještě pohledat, tam teda nevidím, zkuste a nevidím. Ale co to je za pozu, to vypadá jak nějaký tai chi nebo něco? A? Měl úder otevřenou dlaní. Z toho nechám puštěný na pozadí. Nejhorší na tom, že třeba za 20 let to budu potřebovat taky. Co? Zavolat. Tak aspoň máš hangout na to, ne? Jasně, zavolej nám. My ti poradíme. My ti voláme. No víč. Ale jako za 20 let vám zavolám. Prosím. Čakru. Čakru. Třeba vyčistit čakru. Tady je tu, zavolej mi do klubu. Čistím ti čakru. Kalanom vzdychl. Etvu, a znáš Jolandu? Ne, naprosto. Tu znám, no. No, to je dobrá. To je víc než dobrá. Prostě nemůžeš rozdělovat na ty a rejky. Prostě nejde. Rejky. Rejky. Korejky. Jsi řekl korejky spíš. Energie se vrátí příjemci. Čes. Energie se vrátí příjemci. Hodně zdravíčka s češtíčkou. Mocky. Ještě vydržte na lince. Ještě vydržte. To bude. Vím to z vlastní zkušenosti. Ale když jsem si začala říkat o 30 let, je to úplně jiná vibrace. To je tak jiná, to je tak lepší atmosféra prostě, když to máš na pozadí. No. Tyjo, měl bych se sebou něco dělat, taky bych měl trošku rozvibrovat. Lepší vibrace. Rozvibruj své tělo.
tam to samé, co jsem viděla předtím. Bílo, zlatou, záři. A budeme posílat. A budeme prosírat pro její rodinu. Ty Bogo, to je strašně zajímavý, jak to, jak děláš ty prsty. To jsem měl už předkreslený, anebo to jenom tak jako to? Ten gumou. No právě tou gumou do toho černého je děláš, jo? No. To je boží. Ty. Pořiď si hujo, já to říkám furt. Nebuď vakom. Buď hujon. Jo. Ale už máme půl jedenácté. Pryč. Zítra je pátek. Jupi a jo. Tenhle týden byl teda fakt náročný. No. Už jsem ani nedoufal. To pětiminutová pauza a takováhle pohodička. Asi taky dobrý. To bych vydržel. A tu pije seš tady dvakrát. Hele, nepil jsi fakt něco? Ne. Ani ty olivy? Tak já jednoho etvu a vyhodím, jo? Ne. Počkej, ale to je možná možný. No, už jsi tam jenom jednou. Jo. Ha. Tak já vyhodím ještě toho druhého etvu. Tak proč jsi? Ale nevíš, který z nich byl ten pravý. Hm? No vím, protože ten, který jsem vyhodil, tak... nekřičel. A to byl možná ten lepší, ne? No, nevím. Co to děláš? Ty ten tvůj obraz pořád to vylepšuješ a vylepšuješ. Pořád se tam nic neděje. Já? Aha. Já jsem Google, nevím, co jsem to nedělal. Spíš že ta věštba mě zajímala.
Jdu spát. S Bohem. Dobrý nápad. Tak dobrou. Haleluja. Já jdu taky spát. Čus. Čus. Naschledanou. Sorry, já už jsem dneska taky úplně mrtvej. To nevadí. No, jak komu? To nevadí. No, já vím, že vám to nevadí. Kurník. Pak musím podívat, jestli mi Valerie poslala to, co mi slibovala, že mi pošle. Jo, tak. Ale tady knižka, co se jmenuje Posvátná geometrie. Co to je za knižky? No, co má Valerie v oblíbených. Nejdůležitější. Co? Tak, tady jsou ty srdíčka, to je dobrý. To udělám někdy v práci, v nějakém dokumentu, místo odrážek srdíčka. Tiché revoluce uvnitř ornamentů. To je nějaká prasárna určitě. To on. Digitální malířské techniky, to mám. Edgar Payne. Maríčko. Alvin Payne. Edgar Payne. Alvin Payne. Tak podle něho to všichni dělají. A je to doma. Já teda ne. To je možná ten problém. Tak on dělá krajiny, že jo? Composition outdoor. Tak co, jdem spát? Jdem spát. Pros. Co?
prosil, ale bylo to málo. Oni všichni šli. Ten už má svůj matroš. Yeah. Už se určitě baví. Yeah. Obyváko na podlaze. S podlahou. S podlahou se baví. Přemkem. Jo, jo. Včera na mě učitelka. Že, Michale, ty na mě hledíš tak strápně, nechceš si u toho kreslit. No, to si řekl. Nějak mi vypadly slova. Nezmohl jsem se najít. Měl si říct, že... Jo. No, tak si říct, že už chceš kreslit. A to jako to je jako nějaká rozšířená prostě už informace, že prostě ty potřebuješ kreslit. No, tam je to taková senzace, protože ono tam nikdo nekreslí, jo? A oni mě považují za takového trochu vyšinutého člověka, když tam jako jediný kreslí. Tak všichni ostatní tam jenom chlastají, že obrou druhý a jediný Michal tam kreslí. Budeš muset taky začít chlastat, no. No, při tom chlastu se blbě kreslí. To už jsem zkoušel. Co bych zkoušel? No jako je to strašný, jo, protože... Když to člověku nejde už takhle, bez chlastu, ale s chlastem to je ještě horší, jo? No. Nevím. Nevím. Co nevíš? No to nevím. A je takhle. Ty nevíš? Asi se s chlastama. Zapomenu na to všechno. Já se dívám, že tady v té naší grupě ještě ta Petra Vaňácová, nebo nějaká taková. Především si tady někdy vůbec byla nějaká taková. Vanacová. Jak se tu dostala, že? No, a pak je tady ta Tereza Samiecová. Ale to se bojím. To je metalistka jak svině. Jo, to je tam někde od vás? Ne. Ona si mě přidala do přátel, takže... No. Má tady v popisku napsaný vůdce. A pak nějaká Dominika a to tady taky jak nikdy nebyla snad. To Tereza nevím, jestli tady byla možná jednou. Ale to se nějak natunit. Netvůl natrénuje ty komentátorský výstupy, to je dobrý. Budeš moderovat. A to je hrozně těžký a vysilující. No tak budeš vysílený, no to je toho. No by se to říká. No jako úmrtnost je docela vysoká, protože z těch lidí, co tam jsou, tak kolik chodí? Pět? To je docela dobrý. A mimochodem, Tereza tady má basic information, že je chlap. Tady máš Terezu. Basic. Kde? Se podív. Tady. Nevypadá jako chlap. Nevypadá. Ale ty, to je hruza. Já takovou hudbu nesnáším. Jako. Je to takový to blití? Jo, to je takový to blití.
Vidíš to, ta by mohla nám to trošku tady přitvrdit. To jo? Tak u nějak to, prošťouchni nebo něco. Ne, dobré, já to... Komín se nám ucpal, prošťouchni o tom. A dondo. Tyho, já mám poslední daný monitor, to je neuvěřitelný. Ty vole, to si dělal, to si, ty vole, on to úplně zkazil, skvělý thumbnail. No to jo. Ty vole. A ty tam bude mít 50 tisíc shlédnutí. No, od fanoušků. Yeah. Já myslím, že tam má Valerie. Nic, jedna má tam, nerozvážnost. Má jedna tam, malá chybička. Ty má vaj. Tam mě a Javora. Two people. Two people. Two ne people. No. A nic. About nic. Už. Hele, má narozky 27. apríla. Tak ty pak můžem někdy blahoželat. No, a jinak nevím, jinak... Ahmed. Ahmed Elgam. Ahmed Elgmal. Allah. Ale ne, teďkon nám sem jdou noví kamarádi do Česka a do Německa, takže myslím, že... Myslíš Ahmedovi kamarády? No, myslím, že to můžeme dát dohromady potom a... No nevypadají, že by měli to tablet přes rameno. Tak ten se dá schovat, že jo? To zase o tom bychom mohli polemizovat. Kolik z nich umí na tabletu. A Pavel Tajšl, toho jsem teďka nedávno viděl, že tam někde chystal, jo. Tam chystal plátna. Strašně s tím řádí. Jo, Michal má trošku ezoterický den, nebo večer. To je strašně zajímavé sledovat. No, ten plamínek je super. Plastík, plamínek, ten je... Poslední dobu kašlu. To jsou ty démoni. Démoni? Karma. Démon alkoholu. Musíš si pročistit čakry. Profoukat trochu. Ty vole, to je dobrý. Prošťouchnout. No. No, no. Martin. Tak ten už jezdí s kočárkem. Jsem viděl někde na Facebooku nějakou fotku. Tomu to akorát vyšlo, že říkal, že přijde na ten 30. hangout. Tak byl na hangoutu a pak už rodili. Ty. A to bylo kvůli tomu hangoutu? No, nevím, že bychom... Je to možné. No, je to možný. Jsme to podpořili. Cesty boží jsou nevyzpytatelné. Tak, tak.
No jinak tady ten Petr Bučo a Petr Bukovian, tak ti se tady vůbec snad nikdy ani neotočili, ne? Jsou z fóra a tak nějak nás bojkotujou. Petr Bukovian, ten je starý má někde, jak vidím já. No, není to Slovák? Ne, to je někde Hradiště nebo něco takové. No. Karikaturista. Ne, tady má napsaný Lives in Brno, no vidíš to, ten je v Brně dokonce. Střední škola informatiky, elektrotechniky a řemes, něco. Opravdu tak. Řemes. Řemes. Tady ta Michalová paní vypadá jak démon. Právě že jo, no. Tak to tak nech. Vy jste o tom říkali, o tom démonu? No, pomenuji to, démon alkoholu. Ale to je obraz. Démon alkohol. Ne, absint. Ne, tak to je něco jiného. Tak to nevyšlo. Je pořád, je to tady pořád. Tak to bude Death Metalová kapela, dneska dnešní hangoutu prostě. A jak to můžeme změnit? Ty jo, bude s tím něco? Ne, to už nikdo nezmění. No potom, až se to uloží na ten YouTube, tak tam se to potom dá změnit. Ale nevím, jestli se to dá změnit i tady, nebo... Já nevím, co s tím. Oni jdem spát, nebo já tady upadnu pod stůl. 3 minuty do 11. Co jsem nic neudělal? Já to nic neudělal, ale za to nás tady dneska pobavil. Kasper, co? Za to ti patří náš nehynoucí vděk. Tak jo. Když to budeš dělat častěji, tak určitě přilákáš nějaký fanoušky. Pak vytiskneme trička s tvým... No, třeba. Peníze. Těžké prachy. Furt peníze. Takže já, tak jdem spát. Tak jo, tak já zase potom něco napálím na příští týden, než se vrátím z Práglu. Jestli jo. Se vrátím. Tam jsou tam imigranti, no tak. V Praze? Asi jo, no. To snad ne. Tak přestupujou, ne? Na Můstku? Na Vlakáči. Jo, tak to je mi jedno. Se tam třeba potkáme. Tak jo, tak se mějte a příští týden nazdar. Čau. Čau. Star.